Čus, pařmeni, zdraví vás Ematon po vaší pravé ruce A po levé ruce Kenyan. No, chci vám pro začátek říct, že asi to vypadá, že budeme točit jenom Minecraft, ale není tomu tak. Budeme točit různé mody z ostatních her, nebo let's playe, gameplaye, ukázky a tohleto. Kdybyste chtěli, abych točil nějaký tutoriál na nějakou misi v nějaký hře, tak mi napište jméno mise, nebo prostě misi, číslo, hru a takovýhle ty věci, nebo kdybyste chtěli sérii let's playu, takže jenom asi jméno. Asi tak vše, co já řeknu, možná, že se ještě něco vzpomenu a předávám se Kinanovi. Přesně tak, jak říkal Ematon, Minecraft budeme točit asi jenom v prvních pár videích a to, že teď točíme z toho informačku, to je jenom, že nás to napadlo jako rychlá volba, kde můžeme něco postavit. Možná si nás pamatujete Story in Mine, ale rozhodli jsme se, že uděláme nový kanál, kde budeme teda točit i jiné hry. Já bych chtěl točit hry z PlayStationu, trojky samozřejmě. Akorát jsem ještě nepřišel na to jak a Dárie už s náma nadál pokračovat nebude. To je asi tak všechno, co bych chtěl říct. Já taky, takže můžeme se rozloučit. Tak. Takže zdraví vás Ematon a Kenyan, ahoj.